Mladý 9letý Vláďa je též cestujícím pražské integrované dopravy. Chodí do 3. třídy a známky má víc než dobré. Rodiče jsou na něj náležitě pyšní. A tak ho o víkendu občas pustí na výlet s jeho kamarádem do Kolovrat. Normálně Vláďa jezdí autobusem, ale dnes se rozhodl, že to zkusí vlakem. Na tom přece nemůže být nic složitého. Dobrý den, kontrola jízdního dokladu 6, prosím. Ano, děkuji, dobrý den. Děkuji. Dobrý den, no já jedu do Kolovrat. A nějakou jízdenku máte? No, mě 9, nemám jízdenku. To já v Praze neplatím. No, to je sice hezký, ale potřebujete mít od 6 do 10 let průkazku na prokázání věku, abyste mohli jezdit zdarma. Však říkám, že je mi 9. No, ale musíte prokázat věk, jakoukoliv průkazkou, kde je jméno, příjmení, datum narození a fotografie. Pokud takovou průkazku nemáte, musíte si koupit jízdenku u mě. Počkejte, a tady nemůžete být trochu schovývavý? Teď je to malý dítě. To bohužel nevzle, takové jsou předpisy. To ti doma rodiče neřekl, že potřebuješ průkazku? A odkud jedeš? Ze zahradního města. Zahradní město Kolovraty. Tam je to. Bez prokázání do 10 let, takže to bude 15 korun. To byl blbost, ne? Když se teďka říkalo, že musí prokázat svůj věk a teďka najednou neprokazuje slevu? To ano, ale to je v případě tarifu PIT. U jízdenek tarifu Českých drah, tak tam to potřeba není. Tady tam je to 15 korun za jízdenku, ale je tam otevřená pokladna, takže je tam 50 korun přidáška, takže 65 celkem poprosím. Hotové kartou. A on přece nevěděl, že si ten lístek má koupit, tak si ho nemohl koupit na pokladně, ne? Víte, hrozně moc, za nějakých 10 minut jízdy tolik neplatím ani já. Tak to skutečně je? Tady to vidíte? To je absurdní. Absurdní, absurdní, takové jsou předpisy, takže poprosím 65 korun. No a kdybyste mu zahral třeba z Edenu, kde ta pokladna není? To na mě ani neskoušejte. To by bylo proti předpisům. No a nebo mu vydat tu PIT jízdenku, stejně jako ji mám já? To můžu, ale je to na vyžádání cestujícím. Cestující nevyžadoval, tudíž bereme standardně tady v Českých drah. A víte, je určitě levnější, ne? Tak mu to vyměňte. Je levnější, tam by to bylo 30, tady je to tady celkem 65 s tou přidáškou. A vyměnit to skutečně nelze, příště vyžadovat předem. Příjemnou cestu přeju. To není pravda. My děkujeme. Děkuji, že jste se mě alespoň zastal. Co jsem měl dělat, no, když ten průvodčí je takovej necitá a vůbec nechápe takový lidský příběhy, no. A normálně jezdím autobusem, ale chtěl jsem to zkusit jednou vlakem, to už zase dlouho neudělám. Bohužel prostě, jak jsou několik systémů různých, jo, tak už se v tom nikdo nevyzná ani já kolikrát nevím, co mi kde platí, kde potřebuju jakou průkazku a tak, no, bohužel prostě čím víc se to zjednodušuje a zjednodušuje pořád, to nakonec je takový, že se v tom stejně nikdo z nás nevyzná.